Jak konec? Tohle mi přece nemůžeš udělat. Antone, nejenom, že nemůžu, já musím. Tenhle měsíc je to pátý průser. A je kolikátýho? Pátýho, kamaráde. Debile, vstávej, teď hraješ. Víš, kdo já jsem? Já jsem umělec. Já jsem fatalista, romantik. Jsem taky hodně nasranej, ale není to na mě vidět. Všichni jsme herci našich obyčejných životů. Evo, podívej se na mě. Měla bys mě obdarovat. Nejspíš tam dělá nějaký ty burky. Teď ho zabiješ, zavoláme se. Už jsem to dělal. Hrál jsem v pár dílech Růžový ordinace. Uteč! Jsou tu Rusáci! No těžda. No pagadí! Já mám kruplatný generál. Máš mě tam. Dva neznámí pachatelé v demoličním voze útočí na budovy v centru Prahy. To je táta. Uvidíme se ještě? No, jak se tak znám, tak si to poseru i tam nahoře.